Marku, tak jak se těšíš na boje v základní skupině Evropské ligy? Tak těšíme. Těšíme se moc, i když v tuhle chvíli o tom za stolik nepřemýšlíme. Teď jsme spíš šťastní za to, jak to dopadlo a jak jsme to zvládli. Jaký jsou teda teď pocity? Je to velká euforie nebo co teď prožíváš? Je to neskutečná radost a myslím si, že prostě se nám podařilo získat opravdu skalp velkého týmu a jsem za ty kluky strašně rád, protože furt se to omílalo, že tady je mladý mančaft. Jestli to je Spartě hodný, takže ukázali, že na to má a jsem rád, že především i kvůli fanouškům, kteří dneska byli fantastický a zmiňoval jsem tady vedle, že v podstatě to byl první zápas, kdy jsme je měli v zádech na domácím stadioně a bylo to úžasný, takže chceme jim poděkovat a jsme rádi, že můžeme přivést nějaký evropský soupeře. Ty jsi zkušený hráč, který to má hodně za sebou, tak kam ve své kariéře tenhle zápas řadíš? Tak určitě ho řadím hodně vysoko, protože si myslím, že v tom dvojzápase jsme nebyli vyloženě favoritem, když jsme byli nasazený tým, ale popasovali jsme se s tím tak, jak jsme se s tím popasovali jak bylo zmiňovaný, že prostě jestli na to ten kádr tady má, prostě tak říkám, za ty kluky jsem strašně, strašně šťastný a díky tomu ho řadím hodně vysoko, prostě, že jsme dokázali porazit takovýhle, nebo v tom dvojzápase vyřadit takovýhle tým. Asi ten podzim, ta podzimní část ligy, možná i ta jarní, bude o poznání zábavnější. Tak ten úvod té sezóny jsme byli pod takovou jakoby mírnou palbou, že to prostě není ono a i když ty výsledky byly opravdu slušný, takže teď je to jenom takový pozbuzení, protože že jsme to zvládli, že jsme ten postup do té základní skupiny urvali a doufám, že ten tým to nakopne a půjdeme jenom nahoru, takže já doufám, že jsme trošku tu atmosféru kolem Sparty jakoby uklidnili. Když se podíváš na tyhle dva zápasy dohromady, dokážeš identifikovat nějaké věci, v čem jsme Feyenoord předčili, v čem jsme byli lepší a čím jsme vyhráli tenhle dvoj zápas? Zmiňoval nám to trenér před zápasem, že oni mají velké individuality, ale my jsme na tom výborně jako tým a myslím si, že jsme podali opravdu týmový zodpovědný výkon a především v tomhletom druhém utkání to byla vynikající prostě práce všech hráčů, prostě co na tom hřišti byli, především dozadu zodpovědná, nikdo nic nevypustil a byli jsme za to odměněni, takže já myslím, že takový ten týmový duch, ta týmová jednota, to bych vypíchnul. Už za 3 dny nás čeká ligový zápas s Hradcem, tak bude vůbec čas na nějakou oslavu postupu? Myslím si, že by měla být nějaká velká oslava, samozřejmě jsme za to rádi a šťastný, ale čeká nás prostě teďka liga, tu si nechceme nechat nějak zbytečně utíct, takže teď se nachystáme na ten zápas a budu věřit, že ho zvládneme s Hradcem a potom bude reperpauza, tak potom případně by byl nějaký čas na nějakou oslavu, ale v tuhle chvíli určitě nebudeme nic přehánět, protože se chceme nachystat na neděli. Vyřadili jsme Feyenoord Rotterdam a budeme hrát základní skupinu Ligy mistrů, jak to zní? Zní to fantasticky, vlastně to byl náš cíl a hned ten podzim bude vypadat trošku jinak. Jaký jsou teď bezprostřední pocity, je to euforie, jak bys to nazval? Tak to asi všichni viděli na hřišti, jak jsme měli radost tak malí děti, co jsme dělali a je to obrovská euforie. Ale neděli další zápas, takže ani nebude čas na nějaký velký oslavy. Ze 4 gólů, který jsme Feyenoordu vstřelili, City dal 3, to je neskutečný znovuzrození Vaška Kadlece. Tak je to super, co si budeme povídat, jsem hrozně šťastný. Já jsem věřil, že to přijde, že to musí se otočit, že ty zdravotní problémy musí přestát a povedlo se. Cítíš se takový zadosti učinění, že se vrátil a že si vlastně ukázal, že umíš hrát fotbal tak, a že to jde? Cítím to hodně, protože co jsem čet, tak a i slyšel, tak hodně lidí už se mnou nepočítalo, vlastně odepisovalo, mě říkalo ztracený talent a tedy i hodně novinářů, takže jsem hrozně rád. Jak jsi viděl tenhle dvojzápas, v čem jsme třeba Feyenoord předčili? Já myslím, že takový to srdíčko, prostě dali jsme do toho všechno, oni první zápas si mysleli, že jim to spadne do klína, nestalo se tak a dneska nic nepředvedli vůbec. Jak jsi vnímal tu atmosféru? Bylo 17 000 lidí v Generali Aréně a ta atmosféra byla bouřlivá. Atmosféra byla fantastická, opravdu, jako fanoušci byli neskuteční, i když se nám nepodařilo přihrát, tak zatleskali, musím říct, že fantastický.